Motika si vymyslela, že vydělává dardu. Další piči zviděli cash a přišli o hlavu. Chtěla zvýměnit čest za prachy pojet. Zlatíčko, přijdeš o oboje. CEO OnlyFans jim neruce. Kampaň zabrala účet, si jich založilo tucet. Ale pozor, žádná Gucci kapelka pro tebe. Pouze rodina, která se tě zřekne. Naletěla si na marketingovou strategii. Teď nemáš cash a chodíš na terapii. Lidi se na tebe dívají přes prsty. Kluci, kterým se slíbila, raději šlapou na brzdy. Top 10% možná něco viděla. Když se učila statistika, asi si chyběla. Halas, že máš rakovinu, si attention whore. Prachy ti spravují rodiče, lol. Víme, že nemáš nic, kolo by si o tebe neobřel ani panic. Jsi horší než moje tchýně. Tak smaž ten účet a mazej do kuchyně. Oh, oh. Že tam má zej do kuchyně. Oh, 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 oh. A smaž ten půj, že tam má zej do kuchyně. Ale co pak to mé oči vidí? Viči se už po chvíli najednou stydí. Jak ten čas letí, chtěli by manžela a děti. Manžel ale nechce tebe, tak už můžeš začít brečet. Myslela si, že to bude ve Ferrari a nebo po cestě letadlem na Kanáry. Za to málo, co ti zbylo, koupila zvrak ojetý auto ve stejném stavu, jako si teď ty. Ale nejspíše má mína, je to ty, jedno je li to. A smaž ten účet a mazej do kuchyně. Až ten účet a mazej do kuchyně.